Vítejte u dalšího dílu Hlasu zločinů, kterým vás provedou novináři Jakub Kvasnička a Václav Janata. Dnes se nebudeme věnovat žádnému českému vrahovi, ale tak trochu jiné kriminalitě, ale možná stejně tak závažné. Viktor Kožený, Vašku, největší polistopadový podvodník, který dost možná okradl i někoho z vaší rodiny. Nejznámější tunelář Česka, negativní symbol kuponové privatizace, Čechy okradl o desítky miliard korun, říká se až o 65 miliard korun. 65 miliard korun v kapse Viktora Koženého. A kromě masivního podvodu stvořil i základy české reklamy. Základy agresivní přímé kontaktní reklamy. Učitel marketingu a učitel podvodnictví v Česku nikdy na Viktora Koženého nesáhla česká justice. Dodnes se opaluje na pláži v Bahamách a užívá si peníze, i když budeme si bavit, jestli vůbec ještě nějaké má, ale o tom později. A uh, pojďme si teď říct tenhle příběh člověka, který tady opravdu zvalchoval českou porevoluční společnost, který tady uh, zhoršil náladu tím, co udělal, tím, jakým způsobem zničil Nejen Čechy jako takové a její, nebo respektive investice Čechů, ale i zničil pověst a pošramotil brutálně pověst kuponové privatizace jako takové. On vlastně v velkou měrou poškodil důvěryhodnost, dá se říct, celého českého státu a celé té změny tehdy splánované na. Tržní ekonomiku. A také musíme říct, že je to jeden z mála Čechů, po kterém tak intenzivně bažily i americké soudy. I americká justice se u něj velice zajímala a velmi toužila potom, aby byl přiveden do Spojených států. Mě. Pojďme si říct ten příběh od začátku. Viktor Kožený v roce 1979 už emigroval do západního Německa, kam se provdala jeho matka. On byl od jak živá, ambiciozní, velmi inteligentní, to je samozřejmě potřeba říct. Člověk, který směřoval jednoznačně k nějakému typu amerického snu, on směřoval z toho Německa samozřejmě ještě víc na západ, respektive do Ameriky. Měl jasný cíl vydělat peníze, stát se finanční. A vystudovat nějakou prestižní školu. Všechno se mu postupně povedlo. Byl od začátku předurčen spíš k tomu západnímu životu a to, jak nasával ten kapitalismus, to, jak funguje vlastně svět na západ od našich hranic tehdy, tak to dokázal pak dokonale využít vlastně po té, co proběhla v Československu Sametová revoluce. Ale ještě předtím tedy Viktor Kožený cestuje, se svojí matkou a s jejím novým partnerem na západ, do Mnichova, a tam se jeho život radikálně mění, protože on navštěvuje jednu z přednášek předního amerického fyzika. E, Marla Scullyho e, celé je to hlavně o tom, aby se mu kožený nějakým způsobem vetřel do přízně, což se mu povede, přijde za Scully, je rok 85, on za ním přijde s historkou nadějného mladého fyzika, který by hrozně moc chtěl studovat v Americe ale kvůli tomu, že je to chudák z východní Evropy, na to nemá. Dojme ho, Skali mu nabídne, ať se někdy staví, že uh, mu pomůže uh, a kožený to skutečně udělá. Uh, zkrátka se mu vetře do přízně asi za tři týdny po tady té schůzce se nějakým způsobem dostane ke dveřím Skaliho a Skali se nad ním slituje a domluví mu ubytování u kolegy, protože on rychle zjistí, že vlastně nejde o fyzika. To pro zkušeného profesora uh, z americké univerzity asi není nic složitého, že když se pak vlastně s Viktorem Koženým už v té Americe dál baví, tak velmi záhy zjistí, že ve skutečnosti Viktor Kožený fyzice vůbec nerozumí. ne, nerozumí. Neví absolutně nic o fyzice, samozřejmě, ale i tak na něj působí jeho charisma, vidí, že je inteligentní, byť ne fyzik, ale zkrátka domluví mu, domluví mu uh, ubytování u nějakého, u jednoho z kolegů vysokoškolských a tam se vlastně stává první taková trošku levárna Viktora Koženého, kdy on postupně začne mít vztah s manželkou tohoto profesora a pod, pod, potom s ní utíká a uh, později si ji bere i za manželku. Takže o 25 let starší, tuším, ženu. Uh, jestli tam byla nějaká vzjištnost, o tom se můžeme bavit, ale tak nějak trošku tušíme, že ano, protože ona ho samozřejmě, protože peníze měla, tak ho nějakým způsobem podporovala při studiích na Harvardu, protože kožený se dostal na Harvard, což dokazuje jeho inteligenci. A zároveň uh, tam studoval, studoval tam ekonomii a... Uh, ona ho pravděpodobně dotovala. Samozřejmě se diskutuje o tom, jedno z podezření bylo, že ho dotovala KGB, že on byl agent, že to studium na Harvardu mu platila KGB a toto podezření se nikdy nepotvrdilo, Kožin to vždycky popíral. Nevíme samozřejmě, jak to bylo, ale on tedy studuje na Harvardu, ale nevydrží tam úplně dlouho, on sice získává titul v roce 89, ale zároveň musí z Ameriky zmizet, protože přichází první jakýsi problém, on tam má problém s kradenými e, platebními kartami. On vlastně zneužívá platební karty tím způsobem, že si je údajně e, různě půjčuje od svých známých a pak e, s nimi platí a samozřejmě bez toho, aniž by ti právoplatní majitelé těch kreditních karet o tom věděli. A dostává se do potíží právě kvůli tomuto na Harvardu má vystudovaný pouze bakalářský titul, ano. ale už v té době tedy mizí ze Spojených států, stěhuje se do Londýna, kde ale získává i přes tyhle ty problémy, i přes tuhletu americkou historii, tak kde získává vlastně lukrativní pracovní pozici. Pracuje krátce jako investiční bankéř u společnosti Fleming, u prestižní společnosti, což si pak samozřejmě z Československu prodává jako obrovský svůj kredit. Čímž se dostáváme už samozřejmě k té revoluci, je rok 1989, přichází revoluce rok 1990 a Československo řeší přesně to, o čem jsme se bavili na začátku. Přechod z plánované ekonomiky na tržní. Musí se nějakým způsobem Privatizovat ty státní podniky. Tyto státní podniky se privatizují tak, jak někdo ví, nikdo neví, pomocí kuponové privatizace. Než si začneme vyprávět o té kuponové privatizaci jako takové, je potřeba říci, že v roce 1990 zároveň přijíždí Viktor Kožin do Československa a stává se jakýmsi neoficiálním poradcem na ministerstvu financí, takovým konzultantem. On samozřejmě všude říká, že je oficiální poradce a téměř ministr, ta funkce ale oficiální není. Kožený je tedy na ministerstvu financí a vidí pod pokličku toho, co se děje v rámci nového, nové doby, nového kapitalistického zřízení a privatizace A zakládá v roce 1990 Harvard Capital and Founding. Co na tom, že ten investiční fond, co na tom, že absolutně nemá nic společného s Harvardem. Vůbec nic. Harvard to žádným způsobem neza, ne, nezaštítuje a dokonce proti tomu velice hlasitě protestuje. Ale kožený jako říká, když jsem tam studoval, tak proč by se to jmenovalo Harvard. Ale samozřejmě v rok 90 všechno americké je cool, je šik, takže lidé mu na to skáčou. Harvard je něco víc, ale samozřejmě k tomu Cesta. Teď si pojďme říct, co byla kuponová privatizace. Tady šlo vlastně o to, že plánované hospodářství se měnilo na tržní. To byl celý ten základ. A politici a další ekonomové, například z prognostického ústavu, jako třeba Václav Klaus, usilovně přemýšlí nad tím, jak ze všech těch státních podniků, ať už menších nebo větších firm, ať už z těch známých anebo z těch méně známých udělat soukromé podniky. Protože samozřejmě bylo to v době, kdy stát už nechtěl držet všechny tyhle ty továrny, všechny tyhle ty firmy a zkrátka museli být nějak předány do soukromých rukou. A to nebylo vůbec jednoduché. Bavíme se tady o majetku v hodnotě 367 miliard tehdejších československých korun. A je nutné si vlastně říct, že tehdy například lidé nosili Práce výplaty průměrně kolem 15 000 korun, takže 367 miliard. To bylo skutečně nepředstavitelné číslo. To všechno si lidé mohli pořídit v rámci kuponové privatizace. Každý, kdo měl zájem, si koupil kuponovou knížku v hodnotě 1035 korun a za to dostal vlastně kupony v hodnotě té 1000 korun a mohl si ty kupóny převést na v podstatě zjednodušeně řečeno, akcie daného podniku, který si zrovna vybral. Jenže lidé v těch letech samozřejmě s něčím takovým vůbec neměli žádné zkušenosti a chyběla jim i důvěra v něco takového. Proč by měli utrácet tisíc korun a schánit si nějaké tyhle kupony? Takže oni se rádi, velice rádi obraceli na nejrůznější fondy, které slibovaly, že ty kuponové knížky odkoupí, o všechno se postarají a lidem pak vlastně nechají ještě vydělat a vrátí jim pak ty jejich akcie, ty jejich kupony s nějakým tím ziskem. Tahle ta kuponová privatizace probíhala v Československu a pak v České republice už ve dvou vlnách v roce 92, 96, v tom roce 92 tam šlo asi o 1491 společností v hodnotě 300 miliard korun, a v té druhé vlně šlo o 861 společností. No a jako to byl velký zájem, tak jen pro představu, v té první vlně mělo o kupónovou knížku zájem 8,5 milionů lidí, tehdejších Čechoslováků, a v té druhé vlně v roce 1996 to bylo 6 milionů a 100 tisíc lidí. Zkrátka skoro každý ji měl, já si pamatuju, moje rodiče také měli doma kuponovou knížku, já jsem listoval tou knížkou s podpisem Václava Klauze a vůbec jsem to nechápal. Myslím si, že to nechápalo většina Čechoslováků, přesně jak si říkal. Je zajímavé, že ta první vlna kuponové privatizace proběhla v roce 92, jak si říkal, od května a ještě před Vánoci 91 to nikdo, jako nikdo tu hru nehrál, nikoho to nezajímalo, ta kuponová privatizace, protože tomu zkrátka nikdo nerozuměl. Ten přístup té veřejnosti byl ve velmi chladný. To číslo 8,5 milionů, to vůbec nevypadalo v tu dobu půl roku před startem kuponové privatizace. Jenže se to změnilo. Změnil to brutálně a jednoznačně to změnil Viktor Kožený, který v prosinci roku 1991, respektive už nikdy na podzim, začal rozjíčet obrovskou, monumentální a naprosto bezprecedentní reklamní kampaň. On najednou určil způsob reklamy pro další roky. Pojďme se teď možná napřed na, na tu reklamu podívat na harvardské fondy, která totálně změnila přemýšlení Čechů nad privatizací. Kterému privatizačnímu fondu důvěřujete? Harvardu, ty jsou fakt seriózní. To lidnímu a zkušenému fondu. Harvardu, to je pro mě jednička. No já na ně nedám dopustit. Seriózním a zkušeným profesionálům. Harvardu, tomu kdo umí. Seriózním fondu. Já fandím Harvardu. Harvardu, ten přece ví, tam investovat. Já nežím Harvardu. Harvardské investiční fondy, jistota správné investice. Z devadesátek možná znáte legendární seriál Dallas, minimálně vaši rodiče na to koukali. Kožený dával tyto reklamy před každý díl seriálu Dallas, protože samozřejmě moc dobře věděl, na koho cílí, na lidi, co chtějí peníze a v tu dobu lidé, kteří koukali na Dallas, měli to snění o tom bohatství a to bohatství jim Viktor Kožený nějakým způsobem sliboval. A to kouzlo toho slibu bylo to, kouzlo, jistota desetinásobku. To bylo heslo, kterým Viktor Kožený okouzl Československo a kterým naprosto změnil přemýšlení Čechoslováků o tehdejším uh, privatizačním procesu. On zkrátka slíbil, že ty dáš tisíc korun a on ti vrátí deset tisíc, což bylo na tehdejší poměry obrovské množství peněz. On říkal, dejte mi tisíc, já vám vrátím deset tisíc, jistota desetinásobku a podle toho to všechno jel. Uh, do té reklamy vložil opravdu desítky možná až stovky milionů korun. Opravdu nic takového předtím v rámci českého uh, reklamního uh, biznesu neproběhlo, respektive ten reklamní biznis, ta koženého reklama určila a následně se na ní vezly i další. Uh, je, bylo to vlastně naprosté oblbnutí lidí přístebem, který Viktor Kožený nikdy, nikdy nesplnil. Každý slyšel na to, Dejte mi tisícovku, já vám vrátím deset tisíc za nějakou dobu. Jistota desetinásobku. Nikdo vlastně nedokázal, nebo většina lidí nedokázala odhadnout, že tohle je ekonomický nesmysl, že tohle hmm. prostě se nikdy nemůže stát. Lidi, kteří byli přehoceni touhletou reklamou, Viktor Kožený na něm mluvil z televize, viděli ho z plagátů, všude nabízel. Jak ten jeho fond bude výhodný, a oni mu zkrátka uvěřili. Navíc dokonale dokázal Viktor Kožený využít té jednoduchosti. Toho, že lidé zkrátka se nechtěli o to zajímat. Oni jim vyhovovalo, že ty peníze nebo tu svoji kupónovou knížku někam dají. Viktor Kožený jim slíbil, o nic se nemusíte starat, jen mi dejte tu knížku, já za to nakoupím nějaké akcie a vy prostě dostanete desetinásobek a nemusíte se vůbec o nic zajímat, nemusíte se vůbec o nic starat. A to samozřejmě bylo pro tehdejší Čechoslováky velice, velice lákavé. Kožený definoval reklamní umění zkratky přímé reklamní zjednodušení do dvou slov, jistota desetinásobku. I když to nebyla pravda, to je jedno, slíbit to přeci můžeš. Mimochodem, on nikdy neslíbil, kdy ty peníze tím Čechům vyplatí. To si všichni uvědomili až mnohem později. On nikdy neřekl, kdy ten desetinásobek dostanou. On řekl, já vám ho dám, ale tak nějak zašumloval, kdy respektive nikdy to neřekl. Jak to vzniklo? Vzniklo to v agentuře Markdy BDO, jejíž ředitel Marek Šebesťák tuto reklamu vymyslel. Pavel Kubíček, tehdejší manažer této Uh, společnosti uh, vzpomínal, Šeba uh, jako první vyslovil myšlenku. Je to o prachách, když se bavili s koženým. Je to o prachách. Tak to řekneme lidem jasně. Dneska dáš tisícovku a za rok dostaneš. Obrátil se na koženého. Kolik, Viktore? A kožený hned vypálil. To je jasný, desetkrát tolik. A takhle vlastně vzniklo to heslo, které uh, už od začátku v podstatě bylo nesmyslné. Bylo prostě nesmyslné. Uh, ale lidé se na něj chytili. Lidé se na něj neskutečným způsobem chytili. Každý desátý Čechoslovák vrazil svoje peníze do fondu Viktora Koženého. On nazbíral milion kupónových knížek, Viktor Kožený. On v podstatě dostal do rukou jednu desetinu československé tehdejší ekonomiky, respektive tehdejších československých státních firm. Je potřeba říct, že ale v té době tady nebyl jenom Viktor Kožený. Viktor Kožený ano. v podstatě ukázal tu cestu ano. tím reklamním trhem, ukázal vlastně ten směr i pro mnohé další fondy, mezi které například patří i dodnes velice známé PPF. Mimochodem to je první privatizační fond. Zkrátka PPF je první privatizační fond. Takže... Tě těch fondů, fondů tady vznikalo skutečně velké množství. Většina byla tedy poctivých, ale samozřejmě mezi nimi byl i Viktor Kožený se svým silným harvardským fondem a ten tak poctivý nebyl, protože asi si Teď musíme říct, jak on vlastně z toho pak dokázal získat ty peníze sám pro sebe. Hmm. No on je jednoduše prostě nabral a vyvedl. To vlastně funguje i u podvodníků kolem investičních fondů dodnes, že zkrátka naberou od lidí peníze, ale už je neinvestují dál, ale utrácejí. Jednoduše utrácejí za své Ferrari a za své baráky. A to přesně dělal jednoduše Viktor Kožený. Samozřejmě on musel napřed ty peníze napřed nějak vyvést. Tomu mu tedy pomáhalo to, že mu Češi dali do Neuvěřitelnou, neuvěřitelnou moc až 65 miliard, když se to vlastně přepočte, pak na ty podniky jako takové. Možná si to pojďme říct trochu jednodušeji. On tedy od lidí vykupoval ty kuponové knížky uh -huh. po té tisíci koruně, ale díky těm kuponům vlastně získával. Majoritu získával, Majoritu většinu, získával většinový podíl ve státních podnicích, které v té době ale samozřejmě měly mnohem větší cenu. On získal mnohem větší majetek, než skutečně těm lidem za ty jednotlivé kuponové knížky vyplácel. Jenomže česká legislativa byla v plenkách, to prostředí bylo mimořádně liberální, takže kožený vlastně dostal povolení, nepřímé povolení k tunelování toho, co získal. Jenom za prvních devět měsíců vyvedl z těchto fondů 16 miliard korun. 16 miliard korun do své kapsy, kterou potom pěchoval a dělal si z ní dobře. Jak to probíhalo? My jsme to popisovali mnohokrát časopise týden, když jsme se k tomu i vraceli, protože my jsme v Košeném psali, tehdy jsme ho zkoušeli i na Bahamách dostihnout, nepodařilo se nám to. To, jakým způsobem vyváděl ty peníze, to probíhalo dvěmi způsoby. Buď účelovými převody těch hodnotných akcích na kyperský prázdní schránky, anebo zkrátka podnohodnocoval hodnotní akcie českých firm. Jak vlastně vyváděl ty peníze do své kapsy, si ukážeme na jednom příkladu. Vyšetřovatelé to pak pojmenovali jako takzvaná drancovací kolečka. Například v roce 1995 řídil akcie firmy SPT Telekom. No a měl i několik zpřátelených, zpřízněných firm na Kypru v Daňovém ráji, tam, kde se nedokáží české úřady nijak moc orientovat, neví vlastně, které ty firmy komu patří. No a on jednoduše vzal akcie SPT Telekom, zalevnu je prodal a během jediného týdne je od té zpřátelené firmy znovu za draho nakoupil. A samozřejmě ty zbylé peníze v tomhle případě, to bylo asi 158 milionů korun, jednoduše zbyly v téhle kyperské firmě a on si je nechal sám pro sebe. Za dlouho dostane peníze? A já si myslím, že to otázka měsíců. myslím si, že je to podvodník. Byl hodně chytrý, no. Je to člověk, který nezodpovědně použil cizí peníze na svůj účet. Nevím, jestli pan Kožený v tom měl sám. Celkově šlo o miliardy, opravdu o desítky miliard, které skončily v kapse Viktora Koženého a také jeho partnera z harvardských fondů, Borise Vostrého, oba pak utekli, Boris Vostrý je na Belize a právě Viktor Kožený začal svoji dovolenou na Bahamách v roce 94. To je důležité říct to datum, protože někdy právě kolem roku 94-95, kdy probíhaly všechny tyhle podvody, už tak jako Češi čekali na tu, jistotu toho desetinásobku, kterou slíbil v roce 91, respektive Viktor Kožený v rámci první privatizační vlny. A tak nějak se začalo spekulovat, jestli ten Kožený tu jistotu desetinásobku vůbec má a jestli jim to dá. A Kožený pořád sliboval, že ano, že, že, že to udělá. No a pak odjel na dovolenou na Bahamy a už se z ní nikdy nevrátil. V roce 1994 odjíždí na dovolenou na Bahamy a. V roce 95 zároveň ještě získává irské občanství, což je další prvek v tom řetězci skutečností, že se Viktor Kožený připravoval na to, aby už se nemusel vracet do Československa, protože tušil, že mu tady možná něco hrozí, nebo že ty lidé to po něm budou chtít, ale z druhé strany on se opravdu nebál a tu drzost měl pořád na vysoké úrovni, vlastně dodnes jí má na vysoké úrovni a zkrátka i z těch bahám neustále zkazovali, jo, já vám to za chvilku zaplatím, už příští měsíc, za chvilku to dostanete, peníze jsou na cestě. Neuvěřitelným způsobem oblbnul tady Čechoslováky a opravdu v nich nechal částečně trošku blbou náladu po té kuponové privatizaci. Ty si začal mluvit o určité drzosti. Možná, že teď se hodí říct, v jakých poměrech on vlastně žil v tom roce 94, když uprchl uh, z České republiky. Protože žil si opravdu, ale opravdu na vysoké noze život v exilu si kožený opravdu užíval, v Londýně si koupil barák po slavném skladateli muzikálu Andrew Lloydovi Webrovi za 12,5 milionů liber, koupil si luxusní rezidenci v prestižním americkém lyžařském středisku Aspen, dopřával si opravdu bizarních gastronomických zážitků, médii proběhla třeba večeřek, za kterou utratil přepoštu tři čtvrtě milionů korun, anebo také historka, jak si v ženské restauraci při nachlazení nechával udělat svařák z archivu exkluzivního šatoné Pap z červeného vína, z jednoho z nejdražších vín vůbec na světě. Když mu zabavovali později věci, našlo se tam spoustu bizarních věcí, jako třeba gauč potažený ručně sešívanou kůži z 33 aligátorů, umělecké sbírky předmětů ze 17., 18. a 19. století, minotéka z pětisty vzácného merlotu a 23 kartony portského vína. Do toho jeho děti měli například v pokoji úplně obřího porce celá nového jednorožce v hodnotě opravdu jako 100 tisíc korun, možná milionů korun, možná k těm dětem si řekněme, že on měl postupně tři manželky, s tou první, s tou, kterou si našel v Americe u toho svého profesora, u kterého spal, tak tu opustil někdy ještě před revolucí nebo kolem revoluce, pak si našel druhou ženu, ta ho poté opustila už na, v bahamském uh, vyhnanství a poté jeho třetí žena, mimochodem, uh, ta byla, myslím, nějaký 20 let mladší a byla z rodiny Renaultů, <laughs> z, z, z rodiny z slavné rodiny, která uh, vytvořila značku Renault, uh, když Mluvil uh, Viktor Kožený o své vile, on opravdu dával důraz na to, jaký je snob, on miloval dávat uh, najevo svůj snobismus, svoje bohatství. Kde je O tom už bylo tolik napsáno, že nemá cenu se k tomu vracet. Ale jen bych dodal, že mnozí čeští politice si žijí srovnatelně nebo ještě lépe. Vymlouval se na tu velkou vilu. Intenzivně přemýšlím o tom, jak najít něco, co oni nemají, aby někteří mohli závinit a jiní se mohli inspirovat. Když se ho ptali na honosné večírky, tvrdil, v demokracii málo koho zajímá, co měl Bill Gates k večeři, ale naopak věnuje se velká pozornost tomu, jak politici plní své sliby a zda se nestali jen dobře placenými lenochy. Bohatýrský večírky je věc příjemná, zvláště pak po 18-hodinovém pracovním dnu. A a přeji všem úspěšným podnikatelům. Mimochodem na těch Bahamách se e, ubytoval nebo respektive žil, do dnes žije ve čtvrti Lifford K, která je pověstná svým honosným luxusem, je tam asi 500 cídel. je to obehnané takovou zdí, vůbec se tam nedostaneš, já jsem na těch Bahamách byl někdy v roce, myslím, 2019, 2018 do toho a ty se vůbec nedostaneš, když jsme se tehdy Viktora Koženého snažili kontaktovat, tak on nám vůbec neodpovídal a bylo opravdu těžké se k němu dostat. V tom ve že žije třeba právě Bill Gates, slavná Diana Ross, rodina Bacardiů, tam má vilu, má tam vilu rodina Heinzů, kečupářů. Také Sean Connery, Sean Connery, který později vyprávil historky o koženém, který se s ním hodně chlubil a on v časopisu Fortune tenkrát Sean Connery říká, ještě jednou na mě zkusí ten svůj ocelový stisk ruky a uvidí, protože kožený byl pověstný tím, že podával uh, hodně na pevnou ruku a Konery pro časopis Fortune, když se ho ptali na koženého, na jeho souseda, říká, já s tímhle člověkem opravdu nechci mít společného, ať si mě vůbec nebere do pusy. Takže i takovéhle bizarní zážitky. Zdálo by se, že Viktorovi Koženému nic nechybí. Je ukrytý na Bahamách, kam české úřady rozhodně nedosáhnou. Má desítky miliard korun, vlastně obnos peněz, který ani... Nejde vyčíslit, to nejde protože... protože ani české úřady vlastně neví, kolik přesně těch miliard dokázal z těch fondů vyvést, kolik peněz dokázal získat. Jenže Viktorovi Koženému to nestačí. On se pouští do dalšího, možná ještě většího podvodu, ale s tak trochu jinými hráči. Teď už se nesnaží v uvozovkách oblbnout lidi tady u nás, kteří kapitalismu v té době Vůbec nerozuměli, ale teď se snaží využít ty největší hvězdy Wall Streetu a největší hvězdy vlastně Ameriky, dá se říct. Je rok 97, to je vlastně začátek toho, proč ho později nesnašlo i Sean Connery, protože Viktor Kožení se stal opravdu slavným i v Americe, říkalo se mu po té Pirát z Prahy, po tom šmelu, co udělal na tady ty hvězdy Wall Streetu. On tady nabral opravdu deseti miliony dolarů od těch nejbohatších lidí z Wall Streetu a nejen od nich a jel se dělat kuponovou privatizaci do Azerbajdžánu. Přesně tak, o to šlo. Viktor Kožený se dozvěděl, že v Azerbajdžánu tehdy probíhalo vlastně úplně to samé, co probíhalo v roce 92 a 96 v Československu, respektive v České republice, že i tam se rozhodli využít kuponovou privatizaci na to, aby ze státních podniků udělali ty soukromé. Já si myslím, že to, co se nám podařilo, což bylo rozdíl z privatizace, bylo něco, co je strašně užitečným pro společnost. No a Viktor Kožený se toho i hned chytil, Nějaký kapitál k investování rozhodně měl a k tomu začal schánit ještě další investory. A jak už tady několikrát zaznělo, nevybral si nikoho jiného než skutečně ty velké hráče z Wall Streetu, velké hráče americké ekonomiky a začal pořádat monumentální, obrovské večírky. Začal lákat americké investory na to, že ví, jak se dostat k azerbajdžánskému majetku a je potřeba říct, že tam skutečně bylo o co hrát, protože Azerbajdžán je jeden z velkých vývozců ropy. Tak. A Viktor Kožený vlastně neměl v hledáčku nic menšího než státní ropnou společnost celé téhle země. Ano, to byl ten zlatý jackpot ropa. To byl ten zlatý jackpot, na který nalákal opravdu velká jména tam třeba na jednom tom honosném večírku, tam se spekulovalo, že nabral vlastně od nich peníze, protože on potřeboval ty peníze na to, aby mohl potom nakupovat ty kupony, že on, aby zkrátka tak skopíroval tak trochu tu situaci v Československu. Ta škoda byla nakonec večíslena na nějaký přes 150 milionů dolarů, ta finální škoda, protože Kožený udělal to, co uměl nejlépe. On nabral peníze, ale už je nevrátil. To znamená, s těmi penězi nikdo neví, co se stalo. Do toho tam probíhala i nějaká korupce v rámci azerbajdžánské politické scény je potřeba říct, že Kožený se do toho zamotal šíleně moc i právě politicky, protože potom uh, ty politické špičky v Azerbajdžánu si uvědomili, že by asi úplně nebylo dobré ztratit svoji ropnou společnost hlavní, takže tam házeli i trošičku klacky pod nohy Koženému, takže tam uh, Kožený hrál i uh, velkou politickou hru, uh, kterou samozřejmě prohrál a přišel o další uh, část svého renomé a najednou všichni ti sousedé, ty všichni sousedé, kteří na těch Bahamách s ním žili a kteří mu většinou dali část svých peněz, tak ho začali opravdu nenávidět. Já si myslím, buvě jestli v tom nebyl i ten John Connery, ale to už si dělám samozřejmě legraci, ale on zkrátka dokázal oblbnout svoji uh, svými velkohubými sliby i tyhle ty frajery. No ale co se nestalo? Samozřejmě se stalo to, že a po něm šli američané a to úplně nechceš, aby po to by šla americká justice. To má trošku větší sílu než ta česká, protože my si musíme říct, že Bahamy nevydávají uh, do zahraničí své obyvatele, nebo respektive své. Tam stačí bydlet, tam nemusíš mít občanství, stačí mít uh, právě vilu. To znamená, že Češi byli bez šance. J jakýkoliv příkaz od Čechů kdykoliv přišel, uh, bahamské úřady ho okamžitě házely do koše. Vůbec se s Čechoslováky a s Čechy později nebavili. Ale američané to už byl trošku jiný level. Ameri ty měli na Bahamy daleko větší páky, i když. Měli větší páky. Samozřejmě, to bylo něco úplně jiného, když si rozčílíš americké úřady nebo když si rozčílíš ty české. I bahamská strana musela na to naléhání američanů zareagovat. A nakonec to skončilo tak, že Viktor Kožený přeci jenom skončil ve vězení. Mhm. Ale jen na krátko. Byl zadržen v roce 2005. Ano, mimochodem, už v roce 2001 mu zabavili veškerý majetek za 40 miliard. Korun, to znamená, kolik tam ještě musel mít po těch bankách roztrkano. V Londýně, Kolorédu, Praze, na Bahamách, oni mu zabavili tu velkou vilu a on potom část peněz převedl na svou matku. To je také potřeba říct, protože ta matka si poté postavila na Bahamách menší barák a on u ní dodnes bydlí, Viktor Kožený, u své vlastní mámy, která je e, velmi spokojenou občankou Monaka. Mimochodem, občas si vyjede i do Monaka. Odhady se po, pohybovaly o 20 do 40 miliard korun toho zabaveného majetku. No a do toho tedy samozřejmě po něm jde ta, Americká justice, kdy to končí právě tou utahující se smyčkou a zadržením v roce 2005. Mimochodem už v roce 2003 je na něm vidět, že už tady ho navštěvuje časopis Ekonom. Už to není ten železný stisk z ruky, mobilní telefon Viktoru Koženému prakticky nezazvoní a když tak od maminky, u které teď bydlí mnohem skromněji, než býval zvyklý, píše Ekonom v roce 2003, chová se přátelsky, ochotně si popovídá, trochu přibral, zejména v obličeji, říká o sobě, že se změnil hlavně u nic. je to jiný kožený, neřeknu zdal lepší, ale se životními zkušenostmi více vyzdvihuje kreativitu než peníze. Zajímavé je, že v tom, už v tom roce 2003, to je dva roky po zabavení toho majetku, dělá šílený divadlo před tím reportérem ekonomu jezdí rozhrkaným BMW a dává strašně důraz na to, že se nedají otevřít zadní dveře, aby opravdu působil chudě, že skutečně je v Bahamské depresi, chudáka bez peněz. Tvrdí, že jeho majetek už se pohybuje v řádech 100 tisíců, že hodně dal svým manželkám, svým dětem při rozvodech, že je hodně dal samozřejmě svým právníkům a tvrdí, že se musí uskromnit. Mimochodem vyžívá se, opravdu on se vyžívá v šetření před tím reportérem ekonomu předvede divadlo, kdy jdou spolu do akvária v Atlantisu, což je tam mnější hotelový rezort, kam stojí vstupné 25 dolarů a Viktor Kožený přemluví obsluhu, ať novináře pustí zadarmo do toho akvária. No a zkrátka dělá hrozné divadlo. Můj veškerý majetek dnes obnáší několik set tisíc. Nevlastním ani dům, jsem exulant a nic nemám jen kreativitu. Do toho už od roku 99 nesmí měsíčně bez soudního povolení vybrát více než 20 000 liber. No ten nejhorší pát, a tady už to několikrát zaznělo, přichází až v tom roce 2005, kdy končí v bahamském vězení. Mm -hmm. A bahamské soudy začínají rozhodovat tedy o tom, jestli nakonec přece jenom Viktora Koženého nevydají do Spojených států, kde mu hrozí o mnoho větší trest, protože tam jsou ty tresty skutečně vysoké. On mu hrozí do životí. Tam mu hrozí do životí, protože on kromě těch podvodů v tom Azerbajdžánu tak čelí samozřejmě ještě obvinění z nejrůznějšího úplatkářství, které také v rámci téhleté celé azerbajdžánské ropné kauzy e, měly probíhat. Sedí ve vězení, čeká na rozsudek, ale je velice, velice ambiciozní zavřít můžou, pustit musí, říká. Jestli jíst, je, že ho soud nemůže vydat do USA, protože činy, ze kterých je tam obviněn, nejsou na bámách trestné tento chudý, naprosto chudý člověk, bez peněz, který má dozrkané BMW a nemá baráky, jí má naprosté právnické ESO americké Klajva Nikolse, který e, prý to dělá pro prestiž, že ho obhavuje pro prestiž, že ho neobhavuje za žádné peníze, protože kožený už prý žádné nemá. No a tento právník ho z toho vyseká, protože se opírá o princip zakotvený v americko hamské smlouvě o, vydávání, že skutky, pro které se vydává, musí být trestné v obou zemích. Ale i americká justici. Je na Viktora Koženého krátká, což je neuvěřitelné. A to už se vůbec nebudeme bavit o té české později české, předtím československé, ta je úplně vlastně směšná a absolutně neschopná cokoliv s Bahamami domluvit, což ani není tolik vina naší justice, i když samozřejmě vůbec, že jsme ho nechali utéct a to, že do dneška vlastně není potrestán, je dost hrozné. Ale v Československu a v později v Česku se dějí jako hrozné věci. On třeba v roce 1998 definitivně kožený zničil legendární českou námořní plavbu, což byla společnost, která Dělávala opravdu obrovské peníze v dubnu 1998. Eh například převzalo naše námořnictvo od Číny úplně novou a moderní loď s názvem Jan Žilivský. Neuplynul však ani půl rok a kožený ji prodal. a to samozřejmě ze ztrátou, ale ty peníze mu šly zase do kapsy. On vlastně vždycky nějakou loď vzal a prodal o 10 až 20 milionů levněji, takže měl zájemce a všechny ty prachy si pak vzal a strčil si do kapsy. Ve finále to skončilo tak, že legendární česká námořní plavba skončila. Starý mořský velký Josef který nám tehdy mluvil v historickém článku, když jsme vzpomínali na českou námořní vplavbu, nám říkal, vzpomínám, jak jsem v roce 97 přijel na dovolenou domů a přišel mi telegram, že si mám vybírat náhradní dovolenou. Mezitím byla moje loď Vltava prodána. Víte, když se prodávaly lodě, byli jsme nešťastní. Vždyť se připravovala spoustu materiálů. Pšenice do Evropy z Kanady, vozila se ruda, uhlí, pokrutiny, kusový náklad, nákladní automobily Tatra, vojenská technika. Plavba podle mne vydělávala až moc. Pro stát to byl jen finanční přínos ale i obrovská propagace republiky dokud nepřišel Viktor Kožený a všechno to nekoupil, nesprivatizoval, nevykradl, nevytuneloval a nezničil. Česká námořní plavba je pohrobek, smutný pohrobek Viktora Koženého a to jak skončil tenhle příběh, to je na samostatný podcast, to je na samostatný příběh, protože je to hodně smutná story. Ale Viktor Kožený, ještě když byl na těch Bahamách, tak tady v Československu e, probíhaly ještě další velice, velice podezřelé obchodní transakce. A teď mám na mysli to, že on například e, tady v Čechách ještě tehdy existující. Ten harvardský fond dokázal propojit ještě s dalšími podniky. On se tehdy spojil pomocí e, svého spolupracovníka Borise Vostrého, například se s firmou Sklo Union Teplice a, a ty své různé fondy vlastně dal dohromady a dal vzniknout úplně nové firmě, Harvardský průmyslový holding. A díky tomu vlastně začal ovládat ještě další a další průmyslové podniky, ze kterých postupně, a to už skutečně byl dávno na těch Bahán. Tom tomách, vyváděl další a další peníze. A tady zůstávaly, no to nebyly ani desítky tisíc, to byly doslova stovky tisíc lidí, tady zůstávalo bez peněz. Ano. Důvěřivých lidí, kteří mu vlastně dali své peníze, doufali v nějakou dobrou investici a přišli o všech. Samozřejmě, někdo si ty peníze vybral, takže opravdu úplně všichni okradení nebyli, ale myslím, že šlo o nějakých necelých 300 tisíc lidí, nebo kolik, kteří v tom byli zainteresováni a nikdy své peníze neviděli je zajímavé, že Viktor Kožený stále nestrácel tu svoji arrogantní snobskou drzost. Je neskutečné, že on si zval české novináře na Bahamy, mluvil tam s nimi v legendárním rozhovoru pro českou televizi s Otou Černým v roce 1999 sliboval, úplně místo přístežně sliboval, že v 31. prosince 1999 vyplatí, respektive, že nějak, ně, kolem tady toho data nějakým způsobem vyplatí ty uh, Řitele, ty, které, kterým peníze dlužil, nevyplatil vůbec, ale v roce 2000 i tak chtěl do Česka. O, o, odmítal obvinění, které už bylo jasné, protože všichni věděli, že jak, jak si za 8 let nebo za jak dlouho už to trvá, se úplně asi zázrak už nestane. A on přesto byl tak drzej, že chtěl do Česka a ještě jako ještě jako se obhajoval, že vlastně za nic nemůže. Podívejte se, pověst se zakládá tu a tam na pravdě a tu a tam na fantazii, ale myslím, že je na nás lidi přesvědčit, že, že, umíme víc než jen manipulovat čísly a vyráží tedy a chce, chce vyrazit do Čech a chce založit poli, dokonce politickou stranu, protože on hodně jde proti Miloši Zemanovi, který ho od jak živa, nebo od těch devadesátek nesnáším mi ochrem, Miloš Zeman už u devadesátkách vypouští fámu, že po něm jde Interpol, což tedy nebyla ještě pravda a ta, ten, ten drsní tak Zeman versus Kožený vlastně přetrval do dneška téměř. Ten mu to nemůže zapomenout, ten Zeman. No a i tak on prostě chce, v roce 2003 zakládá politickou stranu a v prvních evropských volbách chce kandidovat na europoslance za stranu. Um, Viktor Kožený, občanská federální demokracie. Mé jméno je tam proto, aby voliči nemuseli dlouho přemýšlet, která, že je to ta Koženého strana, až půjdou hlasovat. On si fakt věřil, že ho ty lidi ještě. Tohle je vrchol té drzosti. On skutečně v roce 2004, to byla vlastně doba, kdy Česká republika vstoupila do Evropské unie a Čechy tady čekali vlastně první volby do Evropského parlamentu a on zničil nic, jakoby se vrátil sem do Čech, samozřejmě stále zůstával v Bahamách. Samozřejmě on se bál, protože věděl, že jakmile... Tady by on ho čekalo vězení. Letiště v Miami je 40 minut a on tam od roku 1995 nevycestoval. On moc dobře věděl, co by se mu dělo, ať už v rámci Ameriky, nebo Československa, nebo Česka. Přesně jak říkáš. A on v roce 2004 najednou vystupuje na plagátech tady v Česku a tvaří se jako kdyby na všechno... Češi zapomněli, jako by se nic nestalo, a chce, aby mu během voleb hodili svůj hlas a chce zastupovat jejich zájmy v Bruselu. Politická strana Viktora Koženého se nakonec do Bruselu nedostala. Nicméně to jeho připomenutí tady zpátky v Česku, ty jeho prohlášení, jeho plagáty, tak samozřejmě zanechali zase další pachuť u českých politiků. A někteří mu skutečně nemohli přijít na jméno. Byl to hlavně Miloš Zeman, který samozřejmě privatizaci nesnášel od začátku, nazývá do dodnes podvodem století. Mimochodem, pokud si vzpomínáš, tak v roce 2018 v přímém přenosu Českého rozhlasu m řekl slovní spojení ekonomičtí s a jedním z nich byl právě Viktor Kožený. On dodnes ho má hodně hluboko ve svém žaludku i kvůli tomu, že Viktor Kožený tady dostal desetiletý trest, který samozřejmě nikdy nenastoupil. Dostal pokutu 8,3 miliardy korun. Jenom pokuta 8,3 miliardy korun, to nikdy nikdo nedostal a nedostane už. Ale samozřejmě poslední pokus o vydání proběhl v roce 2010 a dopadlo to jako vždycky úředník, první bahamský úředník to, tu žádost zala hodil do koše, ani podle mě nečetl, když tam viděl české razítko. A samozřejmě Viktor Kožený od té doby, když ještě zvítězil nad těmi Američany, tak byl naprosto nahoře a dodnes tvrdí, že je nevinný a že je vlastně všechno v pohodě a že je jako Napoleon na Heleně a Václav Havel, že se cítí a jako Nelson Mandela, že oni taky byli zavření. To znamená, že on ještě vlastně dlouho, dlouho mediálně vystupoval jako oběť, byť máme rok 2024 a dodnes někdo ty peníze neviděl a je jednoznačně jasné, že je neuvidí. Mimochodem i v, v, v roce 99 on sliboval výplatu, potom třeba o dva roky později vystoupil Boris Vostrý, že ten fond získal 6 miliard někde, takže to vyplatí těm lidem. Nikdy to nevyplatili, oni všechny peníze ukradli. Všechny peníze českých občanů ukradli, naprosto skandálně. Boris Vostrý tak zůstává na ostrově Belize, Viktor Kožený stále na Bahamách a jak vidno, tak jen tak se asi do Česka nevrátí a ti okradení lidé, ať už z těch 90. let nebo i později, tak ty z největší pravděpodobností své peníze už neuvidí. To byly hlasy zločinu. Sledovat nás můžete na CNN Prima News na našem spravodajském webu a také ve všech podcastových aplikacích a nezapomeňte na naše profily na sociálních sítích.